Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, proč je v létě hodně bouřek. V tuto chvíli je v České republice a vlastně v Evropě docela horko. A my pravděpodobně očekáváme, kdy přijde nějaká ta bouřka, nějaký ty srážky. Ale proč zrovna v létě je tolik bouřek? Je to samozřejmě kvůli tomu, že v létě má atmosféra podmínky pro to, aby mohly vznikat bouřky. Ale jaké vlastnosti má teda ta atmosféra? Všichni samozřejmě známe ten základní koloběh vody. Prostě slunce začne svítit, voda se vypaří, to znamená, že cestuje nahoru, tam se srazí a následně prší dolů. Ale jak tenhle ten mechanismus funguje? Jak se formuje kapka, se samozřejmě můžete dočíst v mé knize Vědecké kladivo. Teplota souvisí s tlakem. To znamená, že pokud máme v 0 metrech nad mořem teplotu 30 stupňů té atmosféry, toho okolního vzduchu, tak pravděpodobně o 1000 metrů výš může být ten rozdíl dalších 6-8 stupňů. Méně teda. Takže v 1000 metrech bude 22 stupňů, ve 2000 metrech může být 14 stupňů, ve 3000 metrech může být 6 stupňů. Důležitá je tady pak právě ta stabilita atmosféry. Řekněme, že tady máme náš vzduch na 0 metrech a ten má teplotu 30 stupňů. A my jsme nějakým způsobem foukli a vyhnali jsme ho do 1000 metrů. To znamená, že by se měl tenhle ten balónek zvětšit, protože tenhle ten vzduch ve vyšší výšce bude mít nižší tlak a zároveň nižší teplotu. Ale ve stabilní atmosféře, když se právě takhle roztáhnul, když takhle snížil svůj tlak, tak bude mít nižší teplotu než ten okolní vzduch. Takže za normálních okolností v těch tisících metrech budete mít 22 stupňů, ale tahle ta koule vzduchu, kterou jsme vytlačili nahoru větrem, bude mít teplotu 20 stupňů. Takže bude těžší než ten okolní vzduch, což způsobí, že klesne zase zpátky. To je stabilní atmosféra, vy to vyženete výš, ale kvůli tomu, že je tak moc těžké, tak to klesne zase níž. Ale může se stát, že jak slunce zahřívá nerovnoměrně různá místa, tak vzduch, který vyženeme nahoru, bude mít stále větší teplotu jak okolí. Takže tady na nule bychom měli mít teplotu 30 stupňů. Tady v tisících máme teplotu 22 stupňů. Slunce nám tady může začít zahřívat lokální zemi třeba na 45 stupňů. Ta ohřeje ten vzduch lokální na těch 45 stupňů a následně, protože vzduch v okolí má teplotu 30 stupňů, tak to začne hnát ten vzduch nahoru, protože tenhle ten vzduch je lehčí než ten okolní. Ten vzduch se tedy dostane do 1000 metrů, samozřejmě jeho hustota klesá, jeho teplota klesá, no ale protože začal na docela vysoké teplotě, tak tady ten vzduch má teplotu 22 stupňů, tohle mělo předtím 45 a teďka bude mít teplotu 38. To znamená, že stále je až moc horkej, takže stoupá zase výš. A takhle stoupá do té doby, než ta okolní teplota a teplota tady tohoto vzduchu nebude stejná. Při stabilní atmosféře bude mít ten náš vyhnaný vzduch vždycky nižší teplotu než okolí a to znamená, že půjde následně dolů a při nestabilní atmosféře bude mít právě teplotu vyšší, což povede k tomu, že bude dále stoupat. Zajímavý je však nastane, když tenhle ten vzduch bude nést velké množství vody, protože teplý vzduch dokáže pojmout větší množství vodní páry než vzduch studený. Vystoupal nám tedy do 1000 metrů, roztáhnul se, ochladil se a najednou tenhle ten chladnější vzduch není schopný pojmout tolik vodní páry. To znamená, že se vysráží. No a jelikož pro změnu skupenství je potřeba energie, buď ji získat nebo ztratit, například pokud chceme z kapalného skupenství udělat plynné, potřebujeme přidat docela dost energie, pokud chceme z plynného udělat kapalné, tak naopak to ztrácí energii. Tak to znamená, že právě jakmile se stane vodní pára vodou, tak to přidá energii tomu vzduchu, což znamená, že ho ohřeje a ten vzduch, i kdyby třeba tady v téhleté hladině už neměl dost velkou teplotu na to, aby stoupal, protože by mohl být srovnaný, tak najednou dostane tu extra energii, chce se roztáhnout víc a začne stoupat ještě výš. A jakmile stoupne výš, roztáhne se, ochladí se, což způsobí, že zase voda začne kondenzovat, což způsobí, že zase dostane větší množství energie, protože se mění skupenství, což znamená, že opět bude moc vystoupat do vyšší hladiny. Tady se zase roztáhne, zase to sníží teplotu, zase to způsobí další kondenzaci, zase to přidá další energii, což znamená, že zase vystoupá výš. A to je právě ten důvod, proč se začne tvořit takovýhle bouřkový mrak. Proto, aby vznikl takovýhle ty bouřky, tak potřebujete velké množství energie v atmosféře a zároveň potřebujete docela vysokou vlhkost. A právě léto přináší velké množství energie v atmosféře a vysokou vlhkost. Jakým způsobem pak příliv studeného vzduchu, studená fronta, může způsobit vznik bouřek? Řekněme, že do naší krásné atmosféry, která má tedy teplotu 30 stupňů v těch 0 metrech,
se nažene studený vítr od někud. Tenhle ten těžký studený vzduch tedy může vytlačit ten náš vzduch o teplotě 30 stupňů v těch 0 metrech. Vytlačí ho výše. Tenhle ten teplý vzduch by se tedy rozepnul, schladil by se, nechtěl by tam zůstat, ale v podstatě nemůže dolů, protože tam je ještě studenější vzduch, než je on. Což pokud máte tuhle tu studenou frontu, tak platí prakticky pro celou tu část atmosféry. Tady dochází k obrovskému promíchání. A právě po téhle té celé studené frontě dojde k vzvednutí velkého množství teplého vlhkého vzduchu, který se tedy rozepne, což způsobí samozřejmě to, že dochází k těm kondenzacím, což opět způsobí tomu zachrátí, takže v létě příchod studené fronty může pak po celé téhle linii způsobovat ohromné bouřky. Takže děkuji za vaši pozornost, děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu a zároveň moji knížku si můžete koupit na vědeckékladivo.cz zároveň s podpisem i s věnováním a přidal jsem tam možnost placení kartou, to znamená, že se slovenskými platbama už to bude mnohem jednodušší. Děkuju. Pokud jste se dozvěděli něco nového, tak prosím sdílejte toto video, zatím se mějte a čau. Další vzdělávací videa můžete najít tady a pokud jste zvědaví, tak se koukněte na Zvědátory.